Zdravím všichni mé diváky a v tomto videu se podíváme na dalšího pomocníka, který mě přišel v rámci spolupráce s obchodem Banggood. Já sám úplně nevím, co v balíčku je, protože jsem si objednal těch pomocníků víc a chodí mi tak nějak postupně, a takže si to rozbalíme a podíváme se, co tam je. Přesouváme se na stůl a jdem si balíček rozbalit. Tak balíček je celkem malý, takže já si myslím, že vím, který to bude, ale pořád si ještě nemůžu být jistý. Tak jdeme dál. A je to ten, co jsem si myslel. Tak to krásný maličký klešťáček od firmy Unitrend. Jdeme se podívat do krabičky. Já už jsem tenhle multimetr měl dneska v práci, takže jsem se s ním nějak seznámil. V podstatě to roztrhnutí černého pytle jsem udělal včera večer, protože jsem to nemohl vydržet. A dneska tedy jsem multimetr už používal. A teďka se podíváme, co je v balení. Tady už můžeme vidět takový černý obal, ve kterém multimetr je. V krabičce je tedy samotný multimetr a následně pak návod použití v angličtině a v čínštině a následně pak takto dvě sondy. Když se podíváme na samotný multimetr, tak to hlavní, co nás asi upoutá, tak jsou tyhle kleště, které nám umožní bezkontaktně měřit elektrický proud a tím pádem my nemusíme přerušit obvod. To funguje tak, že se vezme vodič a ty kleště se na něj takto naklapnou a na displeji se nám pak ukáže, jaký proud prochází. Další funkce jsou takové ty klasické, jako je napětí stejnosměrné a střídavé, pak samozřejmě měření odporu, měření diod, měření kondenzátoru, pípak. Pípak teda bohužel nepatří pod měření diod, takže se to musí tím selektem přepínat, ach, což je takové trošku nepříjemné. A následně tady pak máme tři rozsahy měření proudu, které všechny se realizují přes tento klešťák. A poslední, co tady je, tak je NCV, což je hledání drátů ve zdi. Multimetr mě přijde celkem ergonomický, protože když tady ho takto držím v jedné ruce, tak já můžu tou stejnou rukou tady nastavovat rozsahy. Tady si takto točím kolečkem, což je opravdu velmi příjemné. Já jsem si ještě od kolegy půjčil podobný multimetr, který je taky od Unitrendu, ovšem je to nějaká nižší řada a tyto multimetry si pak porovnáme ve videu. Takže on je trošku větší a má trošku jiný rozsahy a nemá pár funkcí, které já tady mám. Mně se na něm pár věcí líbí a pár věcí si mě naopak víc líbí na tom mém, takže si je postupně porovnáme ve videu a případně si porovnáme i nějaké měřené hodnoty. Kolečko má už od pohledu řešené líp, že se takto líp otáčí tím prstem. A rozsahy má taky trošku jiné. Tady pak máme tři tlačítka, které mají více funkcí. Tady například tohle select, tak to přepíná mezi rozsahy. Když tady máme například pod jedním bodem daný odpor, pípak, diodu a kondenzátor, tak tím selectem si přepínáme, co budeme měřit. Dále to umí VFC, což je měření na jiných frekvencích než 50 Hz. A dále se to umí také vypnutí auto-offu. To je taková věc, která se mi na tomhle multimetru strašně líbí. A to je to, že když já tady podržím select a následně zapnu multimetr, tak takhle pětkrát zapípá a vypne se mi tady funkce automatického vypnutí a tím pádem, když já bych dělal nějaký delší pokus, tak se mi multimetr nebude vypínat. Když multimetr vypnu a následně ho znovu zapnu, tak tady uvidíme takto symbol hodin, který nám říká, že multimetr má aktivovaný auto-off. Další tlačítko je tlačítko Zero, které se dá použít pro relativní měření a nebo například pro měření stejnosměrného proudu ampermetrem, kdy my si vynulujeme magnetické pozadí a následně měříme opravdu jen proud. Poslední tlačítek je tlačítko Data Hold, které nám umožní si zde zmrazit na displeji hodnotu a když ho dlouze podržíme, tak se displej rozsvítí. Takže ukážeme si podsvícení. Tady tak to dám Data Hold a teďka se mi to nehne, tady těch 0,16 V nebo 0,016 V. A teďka, když si Data Hold podržím, tak se displej rozsvítí. Svítí tak lehce modře, takže když já si tady zasnu, tak uvidíme, že svítí. Sondy pro drátové měření se do multimetru připojí takto ze spoda, což mě přijde taky celkem ergonomické, protože když multimetr držíte jednou rukou, tak vám nikdy nepřekážejí vycházející kabely. Teď si projdeme jednotlivé funkce multimetru a otestujeme si je. Takže začneme u měření napětí a když multimetr zapnu, tak chce měřit napětí střídavé a má tady jak to True RMS a AC a jestli to jak to selectem můžu přepnout na napětí stejnosměrné. Tak si vezmeme akumulátor a rovnou si ukážeme to relativní měření. Já použiju kabely s krokosvorkama, protože to pro mě bude výrazně příjemnější. Tak vidíme, že napětí je 12,52 V a teďka si změříme vnitřní odpor akumulátoru. Takže pro změření vnitřního odporu akumulátoru si musíme akumulátor zatížit a změřit rozdíl napětí akumulátoru na prázdno a akumulátoru po zátěží. Já použiju tento 12 ohmový odpor. Já si tady teďka vynuluju 12,52 V a teď už tady mám relativní měření. Já si akumulátor zatížím. A po zmražení můžeme vidět, že při zatížení proudem 1 A
Napětí kleslo 0,52 V. Tím pádem podle Ohmova zákona víme, že akumulátor má odpor 0,52 Ohmu, což může být způsobeno tím, že je jenom částečně nabitý, a tak tím, že už je starší a už má nejlepší léta za sebou. Zapojíme si multimetr do zásuvky. A následně si zásuvku zapneme. Tak můžeme vidět, že napětí v zásuvce je 134,8 V. A protože mě zajímá opravdu efektivní hodnota střídavého napětí, tak si to porovnáme s osciloskopem, který tuto hodnotu umí spočítat. Setkal jsem se s požadavkem, abych více popisoval nastavení osciloskopu, tak si jdem ukázat, co budu dělat. Takže já si zapnu osciloskop, to bude první krok. A po jeho nastartování vjedem z rolovacího režimu do klasického režimu Y/T, což znamená průběh v čase. Kanál 2 si můžeme vypnout, protože ten potřebovat nebudeme. A nastavíme si nějakou rozumnou časovou základnu pro frekvenci 50 Hz. To si pak samozřejmě upravíme podle potřeby. Pak si nastavíme počet voltů na dílek, aby se nám křivka rozumně vešla do displeje. A protože budu měřit napětí okolo 180 V, tak si takto dám maximum. Tím pádem nějakých 100 V na dílek. To pak samozřejmě taky můžu upravovat. Tady pak mám nastaveno, aby se mě ukazovala efektivní hodnota napětí, ale jestli nevíte, jak se nastavuje, tak to udělám tak, že vlezu do měření a následně tady mám, co si můžu zobrazit. Takže když tady mám voltage a time, tak údaje související s napětím najdu tady. A tady pak mám například maximální napětí, minimální napětí, špičkové napětí. A když se tady roluju tímto encoderem, tak tady pak někde získám VRMS. Tím pádem mám takto zobrazeno ve spodní části displeje. Tak dost bylo povídání, jdeme si zapnout zdroj. Tak a časovou základnu jsem nastavil špatně, takže si tady s tím pohraju trošku a nastavím ji tak, aby jsme viděli sinusoidu. Efektivní hodnota je teďka 136 V podle osciloskopu a neustále to skáče mezi 137 a 136. A tady mám teďto 135,5 až 135,7. Teďka si vyzkoušíme obdélníkový průběh. Takže já jsem si vypnul zásuvku a osciloskopy multimetr si připomíná kalibrační vstup osciloskopu, kde bych měl mít 1 kHz o amplitudě 3 V a střídě 50%. A teďka samozřejmě nic není vidět, protože mám stále 100 V na dílek, a tak si musím trošku roztáhnout. Tak to už je lepší. A teďka, když mě tohle ujíždí, tak tady musím šáhnout na trigger a nastavit to takto doprostřed tohoto grafu. Nebo ne úplně doprostřed, ale tam, kde ho graf protíná, a pak vidíme, že se to ustálilo. Když vyjedu mimo graf, tak to zase fungovat nebude. Teďka si můžu celý graf posouvat pomocí encoderu, který tady má nápis Position. Tak vidíme tady efektivní hodnotu, která je 2,11 V. A vidíme tady, jak to vypadá. A multimetr říká 1,340 V. Což je opravdu velká odchylka od těch 2,11 V, které jsou ukázané tady. Další, co si vyzkoušíme, tak bude 1 kHz o sinusovém průběhu. A teďka je to asi rušený od světel, takže já tady budu muset zhasnout. Tak, efektivní hodnota je podle multimetru 0,215 V a tady je 0,225 V. Posuneme si kolečko o jednu pozici a zkusíme si změřit pár ostatních součástek. Teďka zkusíme 12-ohmový odpor. 11,9 ohmů. Kolísá mezi 11,8 a 11,9, teďka už jenom 11,8. A teďka si zkusíme 150 kOhmový odpor jako zástupce velkých odporů. Tak a tady už se nám to přebudlo na kiloohmy a vidíme tady přesně 150 kOhmů. Teďka si zmáčkneme select a posuneme se dál. Je tady jaková nepříjemnost a sice ta, že měření diod a pipák jsou oddělené. Teďka už můžeme měřit úbytek napětí na diodách. Jsou tam bohužel jenom dvě baterie a tím pádem se nedostaneme na 3 V. Takže zkusíme klasickou křemíkovou diodu 0,584 V. Teď si můžeme zkusit ledky a můžeme si ukázat, která se rozsvítí a která už ne. A mám tady jak to RGB pásek, na které mám ledky modré, zelené a červené. Takže červená jako první, ta by měla mít nejnižší úbytek. A ledka se rozsvítila, zobrazilo se nám tady 1,7 V přibližně. Teďka zkusíme modrou. Tak zkusil jsem zelenou. A ta sice svítí, a už je to overrange a už se nám tady neukazuje napětí. Teďka zkusíme ještě modrou, která by měla mít úbytek největší. A ta taky lehce svítí. Ale taky už je to úplně bez šance a žádné napětí nezjistíme.
Tady přichází ke slovu hlavní rozdíl multimetru, kdy já si vezmu ten levnější kolegův a ukážu vám měření ledek na tomto multimetru. A teď si ukážeme stejný pokus s těmato LED diodama. Takže zkusíme červenou. Naopak. Tak červená. To je přibližně stejný, 1,790. Teďka tu zelenou. Tady už vidíme napětí, které jsme předtím neviděli. 2,280 V. A teďka zkusíme tu modrou, ta má nejvyšší napětí. A tady vidíme 2,540. Pokud opravujete nějaké LED moduly, tak většinou máte LEDky bílé a to nepotřebujete ani tak znát úbytek napětí, jenom potřebujete vědět, že se vám LEDka rozsvítila. Takže tak to multimetrem zkusíme. Zkusíme i naopak. A tady se vám LEDka zřetelně rozsvítila. Takže v tomhle je tento multimetr určitě lepší. Ještě zkusíme ten můj, jestli se tam rozsvítí. Tak a LEDka svítí i tady. Takže i když nic neukazuje, tak pro tuto aplikaci je použitelný, protože je schopný dát napětí až do těch 3 V, kdy se nám LEDka rozsvítí a my uvidíme, jestli funguje. Zmačkáme tlačítko Select naposled. A teďka tady máme už nanofarady, takže si zkusíme změřit nějaké kondenzátory. Ze zkušenosti můžu říct, že multimetry Unitrend nejsou úplně dobré v měření velkých kondenzátorů a že tam jsou mnohem lepší multimetry Proskit, které když například zkratujete elektrody, tak to vyhodnotí jako zkrata napíšou nějaký nanofarady. Ovšem, když zkratujete multimetry Unite, tak ty většinou napíšou jako velkou kapacitu. Ve zkratu nám to napíše all, což je super, protože nás to nemystifikuje a my tak můžeme vědět, že tam není kondenzátor, respektive že je zkratovaný. Tak zkusíme nějaký první. To je nějaké počítačové desky, že by měl mít malý ESR odpor. A tak a změřil jsem 1,380 mF. Tady píšou 1,5, takže je to celkem reálné. Teďka si zkusíme změřit nějaký proud. Výchoze tady mám střídavý proud, tak ho přitom necháme a změříme si střídavý proud. Takže já si vezmu svoji testovací zásuvku a tu si zkratuju. Teď tady zapojím multimetr a zapnu zásuvku. Tak a pro multimetru teče přesně 416 mA. Teď jsem si pro multimetr připravil něco trošku těžšího a to je průběh proudu spínaným zdrojem. Tady už to není čistě činná zátěž, tak je byla žárovka a my uvidíme na osciloskopu, jak bude průběh proudu probíhat. To znamená, že tady je nějaký můstek a kondenzátor a ten proud vždycky probíhá tak, aby udržoval v kondenzátoru nějaký náboj, ale neprobíhá určitě, když je napětí blízké nule. Takže abych zase vysvětlil, co budu dělat s osciloskopem, tak tady mám multimetr, tak to na drátě v sérii s rezistorem a s tímto spínaným zdrojem, na jehož výstupu je LEDka. Celý to bude fungovat tak, že když rezistorem prochází proud, tak na něm je úbytek napětí, který je přímouměrný tomuto proudu a ten my uvidíme na osciloskopu. Proč já očekávám, že tento zdroj bude brát řádově stovky miliamper, tak si nastavím měřítko právě 1 V na dílek. Tím pádem 200 mV je zbytečný a dáme si tady to 1 V na dílek. Teďka si opět všechno zapneme. Tak. Snížíme amplitudu, protože to bylo moc, respektive snížíme zobrazovací poměr a taky trošku upravíme časovou základnu, aby jsme něco viděli. Takže tady vidíme, jak vypadá průběh proudu. Tady vlastně máme, tady si můžeme představit sinusoidu napětí a to funguje vždycky tak, že když se napětí dostane na nějakou hodnotu, tak musí začít dobírat proud, to začne dobírat kondenzátor. Ovšem, až vstupní napětí klesne pod napětí na kondenzátoru, tak proud prudce spadne a je zase nulový, dokud se napětí nepřiblíží k napětí kondenzátoru, kde je zase trošku dobije, trošku zvedne a pak zase spadne. Teď tady máme efektivní hodnotu napětí, která je 2,59 V. A aby jsme získali proud, tak ji vydělíme 10. Což znamená, že efektivní hodnota tady bude nějakých 250 mA nebo 260. A multimetr nám tady ukazuje 248. Teď si zkusíme změřit o poznání větší proud, kde já mám takto ve zkratu žhavící vynutí trafa z mikrovlnky a jeho vstup mám v sérii žárovkou, abych proud omezil, aby mě trafo nezhořelo. Takže zapneme si to. A vidíme, že proud je teďka 22 A. V tuto chvíli si zkusíme změřit proud stejnosměrný. Takže dáme si multimetr do režimu stejnosměrného proudu do 20 A. To vlastně můžu měřit tady na ten nižší rozsah teďka. Tím pádem vypneme, tady přepneme. Tak na prázdno je tady teďka 30 mA, což je špatně. A proto já si musím multimetr odpojit a zkusit to změřit takto na prázdno.
Toto tady může být kvůli magnetickému poli Země a taky kvůli magnetickému poli v pozadí. A tím pádem já si musím multimetr ve stejné poloze, ve které pak budu měřit, vynulovat. Takže smáčknu si tedy zero a multimetr si vynuluju. Teď když mám nulu, tak připojím kabel. A mám tady nulu. Důležité je pak od toho vynulování s tím multimetrem neposouvat, neotáčet a nechat ho v té stejné pozici. A teďka budeme zvyšovat proud. Tak 290 mA. Tady je teďka 292, takže v pořádku. To je možný, že to tak je, protože tady mám jenom dvě desetiny místa. Tady můžeme vidět tu odchylku nějakých 20 mA, řekněme. Tak 20 amperový rozsah, teďka mám 0. Tak 4,01, tady 4,04. 4,84. A tady 4,87. Takže opět řekněme nějakých 30 mA, je tam plus minus. 5,43, 5,46. Tak a zdroj už mě dál nepustí. Takže tohle je maximum 5,43. A tady takto 5,46 ampér. Poslední funkce tohohle multimetru je hledání vodičů ve zdi. To je tady to NCV, kdy tady špičku těchto kleští můžu použít jako anténu a hledat živé vodiče. Tak já tady pod stolem mám nějaký dráty, které mi vedou právě napětí do těchto zásuvek. Tak a tady jsou čtyři čárky. A když šáhnu pod stůl, tak přesně tady mám blok se zásuvkama, který mě tady napájí tuto část stolu. Teďka jste mohli vidět testování tohoto multimetru a jeho jednotlivých funkcí a já bych teďka rád zhrnul celkový názor na něj. Takže začal bych pozitivy a to, co se mi líbí, tak je, že má malý rozsah proudu, že tady můžu měřit už o 2 A, takto, což na tomhle, který jsem chtěl srovnávat, nemůžu, tady mám 40 A a pak 400. Dále se mi tam strašně líbí možnost funkce vypnout auto-off, kdy já tam to auto-off mám, takže to není, že bych ho vypil přes noc a zároveň, když jsem vědom toho, že ho nepotřebuju, tak ho můžu jednoduše vypnout. Poté se mně hodně líbí ty kompaktní rozměry, kdy multimeter takhle hezky pasuje do ruky a můžu tady jak to nastavovat toto tlačítko a pak mě tady vodiče vychází spodem, takže když to držím v ruce, mě nějak nepřekáží a s tím souvisí právě ergonomický design, kdy já takto mám jeden prst na otevírání kleští, druhý prst mám takto na tlačítku, takže můžu všechno pohodlně ovládat, můžu šáhat tady na tyto tlačítka, případně se tady můžu jedno podržet a pořád tou stejnou rukou tady vypnout auto-off, tím pádem já vůbec nemusím používat druhou ruku v používání tohoto multimetru. Abych trošku nastínil, co se mi naopak nelíbí, tak jak jsem tady říkal, že se mi líbí tohle tlačítko, tak ten levnější model má vyřešené výrazně líp, kdy tady má takový zoubky a tím pádem se tlačítko otáčí ještě líp. Další věc, která se mi úplně nelíbí, tak je, že to True RMS, kterým se tady ho nosí, tak platí jenom pro sinusové průběhy a v okamžiku, kdy mu dáme třeba nějaký obdélník, tak už má problém. Další věc, která se mi nelíbí, tak je rozdělení pípáku a diod, kdy my se tady můžeme zapnout test diod a continuity a nemůžeme procházet třeba nějaký spínaný zdroj, který by nám při zkratu polovodiče zapípal a musíme to ručně přepínat, jestli chceme zrovna pípat a neuměřit diody. A ještě navíc, když tady mám čtyři funkce združené pod jedním tlačítkem, tak když se chci dostat z pípáku na diody, tak je to celkem v pohodě. A když se chci dostat z diod na pípák, tak už musím přes celý tento kruh. A poslední věc, která taky souvisí s pípákama a diodama, která se mně nelíbí, tak je to, že tady máme pouze 3V zdroj a tím pádem já tady můžu měřit to napětí diod asi do 2V. Mezitímco tady u tohoto multimetru mám 9V baterii a tím pádem já změřím klidně na 3V, tam myslím, že ten limit je 3V, a takže když já mám bílou ledku, tak v pohodě změřím úbytek napětí na ní. Dostáváme se ke srovnání těchto čtyřech multimetrů. Já jsem s každým z nich měřil ty stejné hodnoty a následně jsem spočítal nějaký průměr a nějaký medián a poté tedy absolutní a relativní odchylky od toho mediánu. Tady mám naměřené výsledky. Měřil jsem stejnosměrné napětí 4 hodnoty, následně 4 hodnoty napětí střídavého, poté 3 hodnoty stejnosměrného odporu a poté 3 hodnoty diod, 3 hodnoty kondenzátoru a 3 hodnoty stejnosměrného proudu a 3 hodnoty střídavého proudu. Některé multimetry tady pár věcí neumí, a takže když například měřím kondenzátory, tak to neumí multimetr UT33C ani multimetr UT203 a ten prostě to umí jenom takto malé hodnoty. Abych vysvětlil metodiku měření, tak napětí jsem samozřejmě měřil všema multimetrama paralelně a ve stejnou chvíli jsem pak zmáčkl datahold a obsal hodnoty. Proud jsem měřil samozřejmě všemi multimetry sériově, aby byl ve všech multimetrech stejný a součástky jsem pak měřil tak, že jsem danou součástku zapojil do jedných kabelů a ty stejné kabely jsem pak měnil mezi jednotlivými multimetry, aby to nebylo ovlivněné nějakými vlastnostmi různých kabelů. Snažil jsem se měřit více rozsahu, takže tady mám například zástupce hodně malého napětí na desetinném místě a pak zástupce trojmístného napětí, kdy tady mám nějakých 185,9 V.
Dále jsem pak počítal průměr a medián. Tady dává větší smysl medián, protože kdyby byl jeden z multimetrů úplně mimo, tak průměr tu hodnotu započítá, když to medián vyškrtne, a tím pádem nebude výsledek ovlivněný extrémníma hodnotama. Poté tady mám absolutní odchylky, ty nám v podstatě taky nic neřeknou, a pak tady mám relativní odchylky, kdy já počítám, o kolik procent se multimetr sekl vůči mediánu. Největší odchylky tady pak mám červeně a nejmenší zeleně. Poté, když byl nějaký problém, například když multimetr nestačil svým rozsahem, anebo když neměl vůbec schopnost tu danou věc měřit, tak tady mám takto žlutě hodnota, a to je jakoby taková diskvalifikace. Samozřejmě ta tabulka není úplně dokonalá, protože například tady, když počítám průměr a medián z jedné hodnoty, tak samozřejmě ten jediný multimetr, který to byl schopný nějak změřit, tak tady bude mít nulovou odchylku, ovšem odchylku od reality už nevíme. Výsledek dopadl v podstatě očekávaně, tak jak jsem čekal, tak multimetr UT33C si lítal tak, jak ho napadlo, tím pádem já tady mám sice párkrát, že se trefil do přesné hodnoty, ovšem zase nejvíckrát, asi šestkrát, se trefil do velmi špatné hodnoty a tím pádem získal jako nejhorší hodnocení. Co mě ovšem zajímalo nejvíce, tak byly tyto dva nové multimetry a které tyto dva sloupečky. Jak bychom očekávali, tak budou čerstvě skalibrované a tím pádem tedy rozsahy napětí a těchto hodnot budou v pořádku. Ovšem rozsahy malých proudů, tak tam už klešťáky nestačí a tento systém je mnohem přesnější na velké proudy. Takže tady tento multimetr úplně pohořel v měření malých proudů, kdy tady máme takto odchylky v řádu stovek procent, takže tady máme takto 135%, 11,69%, následně 100% a 11,23%. Ovšem, jak už se proud zvětší, tak tady už můžeme vidět, že tenhle multimetr dokonce vyhrál uměření proudu okolo 5,45 A stejnosměrných. Ach, následně tento multimetr, tak ten se taky nevedl vůbec špatně. Ach, tady má takto pouze jednu odchylku, která je ovšem malá, a to je 0,68%, což mi přijde vzhledem k deklarované přesnosti 1% celkem v pořádku. Akorát tady 1,92%, ovšem, jak jsem říkal, ty klešťáky nejsou moc přesný pro malý proudy. Tak já doufám, že se vám video líbilo. Chtěl bych ještě jednou poděkovat Banggoodu za to, že mě tento multimetr zaslal. A odkaz na něj bude samozřejmě v popisku videa.